Tak, krásný den. Já bych vás chtěla přivítat u svého nového videa. A tohle video bude takové speciální povídací, kde shrnu tak nějak úplně všechno hodnocení, které bych mohla. Chtěla bych vám tady říct, co jsem využila v porodnici z těch tašek, co jsem si balila. Pak bych vám chtěla říct nějaký must have, co mít v 6 nedělí, a nakonec bych vám ještě chtěla říct, co jsem využila a nevyužila z výbavičky, kterou jsme nakoupili. Bude to hodně obsáhlé video a doufám, že vám to stihnu nějak natočit v kuse, že nebudu pak mít nějaký blbosti, protože malá už spí celkem dlouho a nevím, jak dlouho ještě vydrží. Přes den máme teďka takový problém, že nám nejde moc spinkat, ale v noci za to musím zaklepat. Spinkáme fakt nádherně. Nechci tady nějak někoho naštvat nebo to, ale v noci spinká krásně 6 hodin, takže my se nádherně vyspíme zatím. Jo? A furt klepu, protože bych řekla, že je to hrozně vzácný a spousta maminek nám teď může závidět, ale samozřejmě může se to otočit, může to být úplně jinak za chvíli. Jo? Takže tak, tím bych to ukončila, tuhletu vsuvku, a vrhla se na video, protože, jak říkám, myslím si, že budu mít málo času na to vám to tady všechno povědět. Takže asi bych to udělala tak, že pokud jste neviděli video Taška do porodnice, tak se na něj určitě nejdřív podívejte. A já tady teďka budu říkat jenom věci, které jsme využili, a ty, co jsme nevyužili, tady už říkat nebudu, protože to by bylo hrozně obsáhlé video. Věci, které jsem využila v tašce porodu. Skoro nic, vlastně jenom ručník, košilku, protože mi praskla podová voda a tu předtím jsem měla mokrou, jinak jsem z té tašky vůbec nic nevyužila. Pak taška pro tatínka, tam jsme využili naopak skoro všechno. Je nabíječku, pán měl sebou telefon, pak toaletní potřeby, jako je kartáček, pasta, voňavka, vačinu a oblečení na převlečení. A všechno tohle využil, protože nakonec v té porodnici se mnou spal. Pak taška pro mě na 6 nedělí, tam jsem využila spoustu věcí. Poporodní vložky, ty jsem dostala z porodnice, ale oni byly hodně malé, takže já jsem měla koupený, hodně mám sem fotku, fotila jsem si to schválně, abych si to příště k dalšímu porodu koupila taky. Takové jsou velké ty vložky a fakt všechno zachytí, když to řeknu blbě. Když jsem měla tu ouskou jejich poporodní vložečku, tak mi všechno proteklo, takže tuhle tu vložku moc doporučuji. Síťové kalhotky, intimní spršku strašně moc doporučuju. Peněženku, telefon, nabíječku, toaletní potřeby, jako je kartáček, pasta, mýdlo, šampon, přírodní voňavku, pak něco, abyste si mohli vyčistit obličej. Já používám Effaclar, krém na obličej, pak nějaký hřeben a krém na bříško. Pak jsem měla vlhčený toaletní papír s dubovou kůrou. Pak vložky do podprsenky, ty taky doporučuju. Myslela jsem si, že to vůbec nebudu potřebovat. A nakonec jsem je potřebovala hodně. Pak doporučuju ty rychlosknoucí ručníky, ty byly fakt super. A já jsem měla i jeden maličký rychlosknoucí ručník na otírání spodku. Já jsem se vlastně otírala po té intimní spršce takovým malým rychlostnoucím ručníčkem. Měla jsem jich samozřejmě víc. Pak doporučuji mít kojící čaj. Mě ho teda dělali v porodnici, ale ne každá porodnice ho asi dělá. Pak kapesníčky, zrcátko, více kojících košilí. Klidně mějte fakt sebou čtvery, protože fakt jako ze začátku, než to začnete ovládat všechno, tak to mlíčko je fakt všude. Pak samozřejmě mít sebou nějaké pantofle, nejlépe nějaké gumové. Pak doporučuji mít sebou nějaký slabší župan, protože fakt na tom 6 nedělí hodně topí. A kdybych tam měla ten silný župan, tak bych to asi úplně nevydržela.
proto taky doporučuji mít nějaké spíš gumové pantofle, než takový ty huňatý teplý, jak si všichni nosí do té porodnice, protože mě by se v tom ty nohy prostě upekly. Pak určitě je fajn mít sebou nějaký ten pytel na špinavé prádlo, krém na bradavky, protože ze začátku ty bradavky přece jenom dostávají hodně zabrat. A mít sebou nějakou mast dozadu. A nejlépe dubovou kůru, tam mi hodně pomáhala. Mít sebou nějakou svačinu, něco sladkého, nějakou sušenku na dobití energie. Mě hodně pomáhaly takový ty picí přesní dávky, ty jsou fakt super. Pak jsem taky využila pinzetu, nůžtičky, žiletku a úplně poslední jsem využila i škrabošku, protože když chcete přes den spát, já nevím, já teda za světla neusnu, takže to jsem využila. Pak tady mám tašku pro miminko, tam jsem nevyužila naprosto vůbec nic, protože všechno mi dali z porodnice a já jsem se tak nějak nechala. Takže tady to tak nějak záleží na tom, co vám vaše porodnice poskytne a co ne. Mě třeba nabízeli i pro mě košilku, ale já jsem jim říkala, že bych ji jako chtěla, ale nakonec mi ji nedali. Takže tak. Vlastně jediný, co jsem využila svýho, byly ponožtičky pro malou, ty mi nedali. Takže, a ona fakt měla hrozně studený nožičky, tak jsem jí dávala i ponožtičky. Ale samozřejmě fakt je to všechno jako na tom, co ta vaše porodnice poskytuje a co ne. Pak jsme měli teda tašku, když jedeme domů. A tam jsme využili deku, zavinovačku do autosedačky nakonec vůbec nepoužíváme, protože jsem přišla na to, že vzhledem k bezpečnosti není úplně dobrá. Pak jsem využila oblečení pro miminko, samozřejmě autosedačku. Jinak se můžete podívat na video, když jsme šli domů, jak byla malá oblečená pro inspiraci, protože já jsem naprosto vůbec nevěděla, jak mám novorozence v zimě oblíct do autosedačky, takže tam se můžete inspirovat. Vlastně jsme vůbec neměli kombinézu, protože to vzhledem bezpečnosti není dobrý. Takže nějakou buď takovou jenom tu slaboučkou chlupatou kombinézu, anebo my jsme ji oblíkli do takové teplejší mikinky a měla vlastně dvoje kalhoty, čepičku, rukavičky jsme nakonec nedávali, protože ta mikina jí byla dlouhá až přes ruce a přikryli jsme jí takovou bambusovou dekou a krásně byla teploučka, kontrolovala jsem to tady takhle na tělíčku. Takže tak. A měla jsem tam zbalené i oblečení pro sebe, ale nevím, asi jsem byla hodně naivní. Vůbec nic z toho, co jsem měla zbaleného, mi nebylo, takže ještě, že jsem si tam nechala oblečení, v kterém jsem do porodnice přijela a oblíkala jsem se do něj. Kalhoty, co jsem měla připravený na to, že v nich pojedu z porodnice, jak největší dámička, mi nebyly. A to byly plátěný kalhoty, který jsem myslela, že jako mají velký pas. Takže to bříško mi ještě jako hodně zůstalo po tom porodu, když jsme odjížděli a byla jsem pořád hodně nateklá. Takže fakt jsem využila to oblečení nakonec, v kterým jsem přijela. Tak a to je všechno k těm taškám, co jsme měli sebou v porodnici, co jsem měla předem zbalený. Teď bych vám chtěla říct nějaký must have, co jsem využila v 6 nedělí. Takže za mě úplně největší must have, co jsem využila, je monitor dechu. Já bych bez něj asi nespala. Já vám ještě tady takhle povím takový krátký příběh ještě z nemocnice z 6 nedělí. Kdy já jsem vlastně po tom porodu měla hodně velký problém s tím, že jsem nemohla usnout. Já jsem malou musela pořád kontrolovat, jestli dýchá, jestli se hýbe, jestli je v pořádku. A ten monitor mi aspoň trošku pomohl, že jsem třeba na 2 hodinky denně usla, ale já fakt jsem měla s tím obrovský problém. Prostě jsem ji pořád musela kontrolovat. Takže za mě ten monitor dechu je fakt velký must have a vlastně já jsem se vyspala až teprve, když jsem dorazila domů a měla jsem tu jistotu, že je tam se mnou ještě Pája a že když by brečela, takže ji uslyší aspoň on. Ona mě teda vždycky zbudí, jo, ale nevím, prostě
se mi nastartoval nějaký ten mateřský put nebo nevím něco a nemohla jsem prostě vůbec spát. Takže obrovský mazdef je monitor dechu a díky tomu dokážu i tady chodit po místnostech, když třeba uklízím nebo něco, tak vím, že dechá, protože prostě pro mě je to strašný strašák. A pak další problém, co jsem měla už v porodnici, bylo, že se mi nechtělo spustit mlíčko a vlastně se mi díky bohu spustilo až asi... Ono to tam s těma dnama po porodu mám takový složitější. Pro ně to byl třetí den, ale já si myslím teda, že už to byl jako čtvrtý den, kdy nás pouštěli z porodnice, protože my jsme tam vlastně byli už jakoby den předtím a v ten den se narodila, takže pro mě je to čtvrtý den, pro ně třetí. K tomu problému se pojí vlastně to, že já jsem měla obrovský problém, aby se mi spustilo mlíčko. A pak se mi spustilo, ale tak, v tak velkém množství, že malá ho nestihla pít. My jsme ze začátku s tím pitím měli docela problémy, protože moc nechtěla pít a špatně přibírala. A pak vlastně, když se mi to mlíko udělalo, tak pořád nechtěla tolik, kolik jsem měla mlíčka. Takže ze začátku jsem odsávala mlíčko odsávačkou, takže tu moc doporučuju. A kdybyste to mlíčko tam vlastně nechávali, tak byste pak mohli mít zánět prsu. Neodsávat samozřejmě všechno, odsávat jenom do pocitu úlevy, to mi říkala i, jsem tady měla laktační poradkyni, takže fakt tu odsávačku využijete. A i teďka, když někam jedeme, tak protože je zima a nechce se mi vyndávat prsa někde minus nevím kolika nebo prostě v té zimě, tak doporučuji mlíčko si odsát odsávačkou a dát si ho do flaštičky s tím fyziologickým dudlíkem, jak jsem vám tady tenkrát říkala. Tady to je teda velká flaška, ale máme tyhle ty flašky od Philipsu a opravdu ono to prostě nekape. Musí se fakt snažit, musí to mlíčko vysát, protože normálně, když takhle prostě udělám, tak to mlíčko z té flašky opravdu nejde. Takže když jsem to chtěla zkusit, tak jsem se musela hodně snažit, aby mi to vůbec z toho vykáplo na ruku. Takže tak, tyhle ty flaštičky jsou fakt super, ale nedoporučuji úplně v těch začátcích, když s tím kojením začínáte, to samý dudlík. Když jim budete dávat tady ty flaštičky a dudlíky, tak to miminko si na tu bradavku nezvykne. Já to používám, tyhle ty flašky, fakt jenom když je nouze, zatím jsme ji použili jenom jednou, ale vždycky máme, když jdeme na nějakou delší procházku nebo když někam jedeme dál, tak a budeme venku. Třeba na Silvestra jsme jeli na výlet, kde jsme prostě furt chodili venku, takže jsem to mlíčko měla s sebou v té flašce připravený a vlastně ohříváme to tak, že si do termosky nalejeme horkou vodu na 70 stupňů. Máme sebou hrneč, do kterého tu teplou vodu nalejeme a položíme tam tu flašku s tím mlíčkem. To mlíčko se tam ohřeje a vlastně i zima pak to mlíčko krásně teplý a musí se snažit, takže si myslí, že pije vlastně z toho prsu pořád. Takže to byl jenom takový tip s odsávačkou a flaštičkou, takže tady to je za mě další must have. A pak samozřejmě velký must-have za mě jsou vložky do podprsenky. A to mlíko fakt teče velkým proudem, takže to moc doporučuji. Někomu samozřejmě neteče, nepotřebuje, ale já je teda potřebovala hodně a k tomu spadá další věc. Mít obrovskou zásobu látkových plen, které využíváme fakt furt. My máme prostě narvaný šuplík a kolikrát se nám stane, že v tom šuplíku zbývají fakt jenom třeba dvě plenky. A ty plenky doporučuji mít fakt kvalitní, bavlněný. Máme pár plenek z Petka a ty jsou fakt strašný. Jako ta kvalita je úplně někde jinde a jak jsem tady říkala už ve videu o výbavičce, my máme ještě starý plenky po mně a po Pavlovi a jsou kvalitní, bavlněný a je to tam fakt znát. Pak hodně i na to kojení využíváme, já furt nevím, jak se ty podložky jmenují, ale takový ty savý podložky,
co se používají i na přebalování, je používáme, protože všechny ty přebalováky máme gumový a když se třeba počůrá nebo něco teče, tak když by se třeba počůrala, tak vlastně ta moč, to čůrání prostě teče po té gumové podložce a pak musíme převlíkat i všechno oblečení. Takže tam je dobrý mít tu savou podložku a i na to kojení to mlíčko prostě teče všude. A když jsme ty podložky nepoužívali, tak jsme prostě to měli na prostěradlech, na polštářích, prostě všude, kde jsem kojila, tak jak mi teče hodně, tak by bylo prostě všechno mokrý. Takže to je další mazda, flátkové plenky a ty savé podložky. Pak doporučuji i chůvičku pro maminky, jako jsem já, který se o to miminko hodně bojí. Já mám Izzy vedle v místnosti a prostě stejně tady mám chůvičku, abych na ní viděla, co dělá, jak se otáčí, jestli kouká, takže to je další věc, co doporučuju. A pak doporučuju světýlko na kojení, nějaký tlumený, nejlépe žlutý, červený. A už jsem ho využívala v porodnici. Koupil mi Pavel takovýho maličkýho medvídka z DM. Klidně vám sem hodím záběr, tak už se mi tam pro něj nechce vedle radši chodit. Využila jsem ho už v té porodnici, protože fakt jsem neviděla a tam měly samý velký ostrý světla. A přišlo mi, že vždycky, když jsem to světlo rozsvítila, tak mi malá pak špatně usínala. A hlavně mě se špatně usínalo, protože jsem s tím usínáním ze začátku měla velký problém. A tohle taky trošku pomohlo. Takže nějaký světýlko na kojení, pak moc doporučuji síťovaný kalhotky. Využila jsem je vlastně celé 6 nedělí, prala jsem je, takže výborný. Pak doporučuji mít spousta kojících košilek a kojícího oblečení. A teďka už teda to kojící oblečení na doma tolik nevyužívám, ale zase jak prostě se malá narodila v zimě, tak když nemám kojící tričko, tak docela trpím, protože mi je na celé tělo zima. Ono některé maminky řeknou, já ho nepotřebuju, já si oblečení vyhrnu, ale já prostě, když se oblečení vyhrnu, tak mrznu. Takže tak. A samozřejmě zase všude teče mlíko, takže prostě furt třeba kolikrát za jednu noc jsem musela dát pryč troje košilky, protože prostě to mlíko teklo. Pak doporučuji mít odsávačku na nudle a nějakou mořskou vodu do nosu. My to vždycky nejdřív vystříkneme ten nosík tou mořskou vodou a ono se tam hezky rozpustí ty nudličky a pak to jde líp vysát. Máme tu odsávačku na vysavač. Nejdřív jsme se ji docela báli používat, ale teď mi přijde, že ji tím míň trápíme než tou manuální odsávačkou, nebo jak to říct, tou, co odsáváte vy pusou, že to trvá kratší chvíli a vlastně u té odsávačky na ten vysavač nám vůbec neplače, takže to fakt využíváme hodně. Pak další must have je zaměkující polštář, který jsem využívala vlastně v těhotenství, i teďka prostě ho využívám na kojení, různě si ho zavážu nebo na něm ležím. Používám ho pořád i na spaní a i když vlastně kojím a kojím v leže, tak si vlastně tím zapřu ty zádička a nemusím jí tam nějak držet. Mám volné ruce, abych jí pobízela, abych jí budila na to kojení, protože máme problém s tím, že u kojení usínáme. A pak ještě nakonec hodně využíváme houpátko, i když by ho mít neměla. Má se používat až od 3. měsíce, nebo ve chvíli, vlastně, kdy začne sedět, by se mělo spíš používat to miminko. A my ho teda využíváme, protože bez toho bych se nenajedla. Jak jsem říkala v těch předchozích záběrech, Izzy hodně spí v noci, spí klidně i 6 hodin, což je fakt nádherný, musím zaklepat. Ale vynahrazuje se to tím, že přes den je hodně vzhůru
a kolikrát třeba spíme fakt jenom 15-20 minut přes den. Takže toho pátku hodně využíváme a hodně využívám i Mojžíšův koš. Nevýhoda toho Mojžíšova koše je ta, že vlastně už nám z něj za chvilku vyroste, protože on je fakt maličkej, takže... A ještě taková vtipná vsuvka. Jestli si chcete ušetřit čas a můžete si více zainvestovat, tak fakt doporučuji koupit si robotický vysavač a sušičku na prádlo. Ušetří vám to strašně moc času se sušením, žehlením a se vším možným, ta sušička. Je to teda větší investice, ale i na moje oblečení, protože to míčko je ze začátku fakt všude. Samozřejmě tohleto jsme nekupovali vyloženě kvůli miminku, ale kupovali jsme si to už předtím, protože robotický vysavač ušetří hromadu času a sušička na prádlo nám pomohla v tom, že předtím nám to prádlo tady v bytě schnulo klidně 3-4 dny, i týden prostě. Tak už to prádlo samozřejmě tak nevoní, je zatuchlý a no prostě v tomhle nám to strašně moc pomohlo. Takže to je k must have v 6 nedělí všechno. Myslím si, že tohle video je dost dlouhý, takže bych ho tady asi utla a hodnocení výbavičky bych vám natočila do dalšího videa. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Za mě je to super zhodnocení toho, co jsem fakt využila a co je v tom 6 nedělí hlavně a do té porodnice potřeba. Ještě jednou doufám, že se vám video líbilo. A pokud ano, určitě mi nezapomeňte dát like a odběr, moc mě to potěší a pomůže mi to. Mějte se krásně a zatím pa. Uvidíme se u druhé části.